Tak Ondro, první gól v Ačku Slavie, co mi to říkáš? Tak samozřejmě jsem rád, dal jsem první gól, dá se říct, že první střela za zápas moje a ještě jsme k tomu vyhráli, takže super. Pokud si dobře pamatuju, tak ty jsi dal gól už i v přípravě, ale dneska to bylo asi o poznání lepší. V přípravě to jsem dal gól, taky musím říct, že pěkný, měl jsem velkým štěstí, ale teď to je úplně co jiného, byl to ligový gól a jsem rád. Jak by si vůbec zhodnotil celé utkání? No tak od začátku jsme drželi balón, nedostali jsme se do nějakých vyložených šancí, Teplice tam měli jednu, měli jsme štěstí, že to neproměnili a v poločase jsme si říkali, že musíme střílet na bránu a ty šance přijdou a přišli a dali jsme dva góly a vyhráli jsme. Jaká byla děkovačka v podání Ondry Petráka? Tak super, já jsem vlastně nečekal, že vůbec bych měl šanci tam jít a byl to super pocit. Tak Milone, druhý gól ve Slavii, teď jsi se ale užil ovace fanoušku, jaký to bylo? Tak bylo to super pocit, že už vlastně pro mě to byl první gól tady před fanouškama domácíma a to jsem si hrozně přál a jsem rád, že se mi to dneska podařilo. Jak moc to byl těžký nebo lehký zápas? Tak těžký zápas to byl jako každý jiný v lize, tam asi lehký zápas není, ale vlastně z začátku zápasu jsme se trápili a díky bohu, že i díky tomu vyloučení jsme se zvedli a dokázali jsme na dva góly a vyhráli jsme.